setkáváme s kauzami, ve kterých jdou proti sobě členové jedné rodiny. Příbuzní, bratři a sestry, manželé a manželky, děti a jejich rodiče. Dnešní příběh je o sporu mezi vnučkou a její babičkou. Navrhovatelka Jarmila Pukalová nesouhlasí s tím, že její babička, spolumajitelka domu, ve kterém obě bydlí, dovolila svému vnukovi zřídit si ve dvoře jejich společného domu myčku aut. Řeknete si, banální spor. Jak už to ale v naší soudní síni bývá zvykem, za tímto bezvýznamným sporem se skrývá mnohem víc, než by se na první pohled zdálo. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatelky Jarmily Pukálové o návrhu povinnosti zdržet se jednání, paragraf 1042 zákona číslo 89 z roku 2012 sbírky Občanský zákoník. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků, k němuž ovšem nedošlo. Dále soud konstatuje, že na jednání jsou přítomni všichni účastníci jednání i se svými právními zástupci. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak jste ho písemně poslala soudu, anebo se něco od té doby změnilo a chcete ho doplnit? Trvám na něm, nic se nezměnilo a vzhledem k tomu, že mi nic jiného nezbývá než soudní cesta, tak to musíme takhle vyřešit. Děkuji, můžete se posadit. Jarmile Pukalové je 30 let. Pracuje jako zástupkyně ředitele v autoopravárenské firmě. Je vdaná a má jednu dceru. Se svou rodinou bydlí na vesnici v domě s rozlehlým pozemkem spolu se svou babičkou. Ta na ní po smrti své dcery Jarmiliny matky přepsala třetinu domu. Paní odpůrkyně, postavte se. Jaké je vaše stanovisko? Já s tím nesouhlasím, protože to jsou rodinné věci a ty by se měly vyřešit doma, a ne u soudu. Děkuji, můžete se posadit. 70letá paní Borská je důchodkyně. Její manžel zemřel před 10 lety a v poslední vůli jí zanechal celý jejich společný majetek, tedy velký dvougenerační dům na rozlehlém pozemku. Po smrti dcery jí zůstali vnuk a vnučka a ona se teď snaží, aby oba spravedlivě prosperovali z majetku, který spolu s jejím zesnulým mužem pracně nabyla. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš návrh. Navrhovatelka bydlí v domě společně se svou babičkou, odpůrkyní. Odpůrkyně vlastní 2/3 domu a navrhovatelka 1/3. Odpůrkyně dovolila bratrovi navrhovatelky, tedy svému vnukovi, provádět u nich na dvoře živnost, mytí aut. Bratr navrhovatelky však vůbec nehradí energie související s jeho podnikáním. Konkrétně vodu. Tu musí hradit navrhovatelka. Navrhovatelka žádá soud o určení povinnosti zdržet se jednání odpůrkyně jako většinové spoluvlastnice při nakládání s nemovitostí, která je v podílovém spoluvlastnictví účastníků jednání, tedy neumožnit nadále svému vnukovi, aby podnikal v domě, jehož je navrhovatelka spoluvlastnicí. Děkuji. Postavte se, paní navrhovatelko, a uveďte soudu, jaké důvody vás přivedly k tomu, že jste podala předmětný návrh. A návrh jsem podala z toho důvodu, protože žiji ve společném domě s babičkou, žiji tam se svojí rodinou, se svým mužem, s dcerou a přijel jsem z ciziny můj bratr, který si založil na našem pozemku společném své podnikání. A já za něj vlastně platím úplně všechno. Platím energie, vodné, stočné, protože on má mycí linku na auta, takže já už to vlastně nemohu snést, abych to platila dál. Platíme to s mým manželem. Jak dlouho tento stav trvá? Trvá to déle než rok. Déle než rok. Staří je někdy složité a nemůže mě někdo vinit z toho, že jsem bezcitná, ale já se tímhle soudem snažím babičce otevřít oči, aby pochopila, že se její vnuk snaží oklamat a tahá z nás peníze. Kdo je majitelem předmětného domu?
Ten dům vlastním já a moje babička. Jsme vlastně 2 majitelé domu. A jaký je váš podíl na nemovitosti? Já jsem podílem 1/3 a babička má 2/3. Jakým způsobem jste získala svůj podíl? Ten podíl jsem získala na základě své maminky, která předtím, než zemřela, tak její přání bylo takové, že by chtěla, aby měla ho podědit maminka, ale chtěla ho zanechat mý mamince, ale předtím, než zemřela, tak chtěla, abych měla kde být s rodinou. Tak Vy jste řekla, že ho chtěla maminka zanechat mamince, myslela jste asi babičku. Babičku, ano, pardon, babičku, ale zároveň, abych alespoň 1/3 měla já a byla jsem tam s rodinou. A vám vadí, že musíte platit vodné, stočné a všechny energie spojené vlastně s provozem celého domu, tím pádem i s tou automičkou, která je na dvoře? Respektive mě nejde úplně o to, že bych platila cokoliv za babičku. Taková dohoda tam byla, já s tím nemám problém. Babičku mám ráda, jsem ráda, že tam s náma může být. Stará se nám někdy i o vnouče, vztah máme hezký, takže tam nejde o to, že bych chtěla něco vyčítat babičce. Jde o to, že si tam můj bratr založil svoji živnost a s tím jsou spojeny tak vysoké náklady, že odmítám toto platit. Pro tuto jeho živnost existuje nějaký právní dokument, nějaká nájemní smlouva? Ne, nic takového jsme... Takže vy jste vůbec nikdy nic nepodepsala, že souhlasíte s tímto druhem podnikání v domě, ve kterém jste třetinovým vlastníkem? Ne, vůbec. A existuje nějaká ústní dohoda? Co se týče jeho živnosti, tak taková dohoda není. Vy jste nikdy se s bratrem nedomlouvali, že on začne podnikat a vy jste mu nikdy neřekla, že s tím souhlasíte? V počátku jsme se chtěli nějakým způsobem domluvit, ale tím, že on argumentoval tím, že babička mu všechno dovolila, že všechno platím já, tak nebylo tam východisko. Nenašli jsme nic společného, na čem bychom se domluvili. Ale samozřejmě řešení jsme hledali. A to chceš vyštvat bráchu z baráku, jo? Mně jde o tu jeho živnost, babičko. O ty peníze, ale... které do něj sypeme. Zase neplatíte nájem. Takže proč byste nemohli zaplatit za něj? Teď je to chudák, teď nemá žádnou... Babi, ale ty si neumíš představit, jaký náklady jsou s tím jeho podnikáním spojený. Tobě nechodí ty složenky, my to platíme. A to ale jsou tak to bylo dohodnuté, že budete platit veškeré energii. Dohoda byla taková, že i kdyby si na zahradě postavila bazén, já ti ho tam klidně postavím, koupej se tam, zalejvej si klidně kytky, ale nemůžeš po mně chtít, abych platila svýmu bráchovi jeho podnikání. To jsou takový výdaje, že my to taky už nemáme z čeho táhnout. To nejde takhle dál. Já mám spíš takový dojem, že chceš toho bráchu vyštípnout. Ne. Určitě z baráku, aby tam vůbec nemohl dělat. To nejde. On se taky nějak musí živit. Ať se živí, Ježišmarja, já ho klidně podpořím, ať si někde jinde postaví parcelu, ale v tom se nedá žít a ty to sama dobře víš, kdy tam šlapeme v bahně. Tam se nedá být. Nedá. Paní navrhovatelko, vy jste podnikla nějaké kroky ještě předtím, abyste se tedy dohodli ještě předtím, než jste podala předmětný návrh? Já jsem původně žádala bratra, aby jsme se na nějakých podmínkách domluvili, ale tím, že v podstatě oba dva argumentují... Ptám se na to, jestli jste podnikla kroky, abyste se dohodli společně s babičkou, protože ona je vlastníkem společně s vámi. Ptám se na dohodu mezi vámi. Dohoda původní... Podnikla jste kroky, než jste podala návrh s babičkou? Dohodla jste se s babičkou na něčem, že s tím nesouhlasíte? Informovala jste ji o tom? Já jsem chtěla, ale v podstatě cokoliv jsem říkala, tak stejně ten brácha je svatý, takže... Vy jste jí navrhla nějaké řešení té situace? Moje řešení je takový, aby můj bratr tam pozastavil živnost. O nic jiného mi nejde. Mně jde o to, že nechci platit ty účty. Jak na to vaše řešení odpůrkyně reagovala? Reaguje na to tak, že jsem přislíbila, že za ní budu platit účty, že taková byla dohoda a to není pravda. Maminka si nic takového nepřála, chtěla, abych platila za babičku, to tak je, děláme to celou dobu, co tam spolu žijeme, ale nemůžu sponzorovat svého bratra a jeho podnikání. Vy jste před chvílí řekla, že jste se snažila dohodnout i s vaším bratrem. Jak reagoval on, nebo jak vypadala ta diskuze o tom, když jste ho informovala o tom, že nesouhlasíte, aby podnikal v domě, ve kterém jste třetinovým vlastníkem? Jemu je to v podstatě jedno, protože on sem přišel, neměl žádné peníze, takže on byl vděčný, že mu babička nabídla, že tam může podnikat, ale
Oni oba dva si neumí představit, jak je to finančně náročný. A já mám pocit, že můj bratr parazituje jak na babičce, tak na mě. Protože samozřejmě je to babičky vnuk a má ho ráda, ale tu míru už tam nevidí. A já to nebudu platit. Dle vašeho názoru, jaké je nejoptimálnější řešení celé vaší situace? Moje řešení je takové, že žádám soud, aby přinutili babičku zakázat živnost mému bratrovi. To já mu nezakážu. Děkuji. Maximálně se může podílet třeba na té energii trochu, Ale teď ono nechce. A ty to víš. Zatím nemá z čeho. Děkuji, paní navrhovatelko, soudu to zatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, můžete se vyjádřit k návrhu. Mezi navrhovatelkou a odpůrkyní byla po smrti matky navrhovatelky uzavřena dohoda o tom, že odpůrkyně přepíše 1/3 domu na navrhovatelku a navrhovatelka bude hradit všechny energie, které se v domě spotřebují. Navíc odpůrkyně nijak nezasahuje při užívání nemovitosti do práv navrhovatelky. Proto je návrh navrhovatelky nedůvodný a odpůrkyně navrhuje, aby soud návrh zamítl. Děkuji. Rodina by měla držet pohromadě a já se budu snažit, abych dala všecko do pořádku a pak můžu já v klidu umřít. Paní odpůrkyně, postavte se a nyní máte prostor k tomu, abyste se vyjádřila k návrhu a ke všemu, co jste tady vyslechla. No, já se k tomu nemůžu vyjádřit jinak, než tím, že prostě je to rodina a rodina si má pomáhat. Je to rodina a rodině se má pomáhat. Vy jste tedy dovolila vnukovi jeho činnost. Ano, dovolila jsem mu jeho činnost a Jarmilku to vůbec nemůže zatěžovat. Vy jste řekla, rodině se má pomáhat, navrhovatelka je také rodina a ona s tím nesouhlasí. Navíc je třetinovým vlastníkem domu, ve kterém společně žijete. Dobře, je třetinovým vlastníkem, ale za to neplatí žádnou činži nic. To jako bych od ní musela ještě chtít, aby mi platila třeba domovní daň. Máte rámcový přehled o tom, kolik se spotřebovává vody od té doby, co provozuje podnikání váš? Nemám žádný přehled, protože to všechno chodí k vnučce. To znamená, že vůbec nemáte přehled, jestli se zvýšil odběr vody po té, co začal? Odběr se nějak zvýšil, ale teď oni toho jste si vědoma? Toho jsem si vědoma, ale prostě je to tak, že on zatím nemá z čeho žít, no tak prostě žije u mě. Ale má z čeho žít, babičko, trvá to přes rok. Přes rok jsem sponzorem svýho bratra. Paní odpůrkyně, já se znovu zeptám. Pokud je normální rodina, pokud funguje v domě normální rodina, tak spotřeba vody je v rámci nějakých finančních možností. Pokud začne v tom domě, kde vy bydlíte, budu konkrétně mluvit o vašem domě, pokud se tam začne podnikat, jste si vědoma, že ta spotřeba vody a energií může opravdu obrovským způsobem stoupnout? Jsem si toho vědomá. Přesto trváte na tom, že všechny spotřebované energie bude platit? Taková byla dohoda mezi námi. A nemáš pocit, že mi křivdíš? Ty tady teď řekneš, že jsi vědomá, jak ty náklady rostou. Ano. A přesto budeš tvrdit, ano, dál to plať? Takže já jsem ta špatná? Jistě, že to budeš Takhle nás dělíš s bráchou? No a? No tak a? bráchovi musím to trošku myslíš pomoct. vážně? Brácha přišel úplně o všechno. A teďko vlastně se zpamatovává z toho, aby mohl z čeho žít. Tak proč bych mu nepomohla? Já se teď zpamatovávám z toho, co tady slyším. Proč? Proč? Ty to neplatíš, ty složenky. Ne. No, ale... Mě to nezajímá. Je tam dohoda jednou, tak já jsem tvrdohlavá babka. O tom to není. Ty vůbec nevíš, co obsahuje podnikání, co to obnáší. Ale ty náklady platíme my. Zeptám se, vy jste nějak zaopatřila vlastnictví domu po vašem odchodu? Kdo bude vlastníkem? Ne, zatím ne. Zatím ne. Ptám se na vnuka. Proč nemá žádný podíl? On byl v cizině celou dobu, on se teďko vrátil. Děkuji. Toto soudu zatím stačí? Ano. Zeptám se ještě na jednu otázku. Vy tedy s návrhem absolutně nesouhlasíte? Ne, nesouhlasím. Děkuji. Případy, ve kterých jde o rodinné spory, řeším často. Tento je však v něčem výjimečný. Nejvíce v tom, jak se opravdová podstata věci rafinovaně skrývá za malichernými účty za vodu.
Pane právní zástupce navrhovatelky, máte na odpůrkyni nějaké otázky? Ano, děkuji. Paní odpůrkyně, vy jste zde před chvílí řekla, že nemáte představu o tom, kolik vody pro svoje podnikání spotřebovává váš vnuk. Je to pravda? Je to pravda. A viděla jste třeba někdy účty, které chodí mojí mandantce Neviděla. za tuto spotřebovanou vodu? Neviděla. Nikdy jste do nich nenahlédla? Ne. Já si to beru jako zbytečnost. Když tam má jednou povinnost, tak ať se stará. Rozumím. No. Z toho hlediska jsem rád, že jsme se tu mohli setkat u soudu, protože bych vás rád informoval, že od okamžiku, kdy váš vnuk začal v domě podnikat, tak se náklady prudce zvýšily. V tuto chvíli moje mandantka platí každý měsíc 3 000 korun, někdy dokonce 4 500. Takže ten skok je opravdu markantní. No dobře, já to neviděla, takže jako nemám zdání. Říkám, prostě pro mě to je jednou její povinnost a z toho ji nechci dávat pryč. Rozumím vašemu stanovisku. Zeptám se ještě na další čísla. Kolik vás v tom předmětném domě bydlí? 4, vlastně teďko 5. To znamená, že vy, vaše vnučka, její manžel, jejich dcera ano, a někdy váš vnuk. Ano. Ze statistiky, kdybych citoval, tak průměrná 4členná česká rodina utratí za vodné a stočné cca 600 korun. No a? A výsledek je ten, že ve vašem domě je to 5krát víc. Ale ten dům má hodnotu 6 milionů. Jaruška dostala 1/3, to znamená dobře 2 miliony. Tak kde, jak to má splatit? Tak to splácí tímhle s tím, že to prostě brácha tam meje auta. A jak jako splatit? Jako bylo to přání mý maminky, aby jsme měli kde být a staráme se o tebe a myslím si, že se máš opravdu jako v bavlnce. Nemůžeš říct, že bychom ti skřivili jediný vlas. No to... Máš se tam opravdu úžasně. Tak nevím, jako, co ale tady je to řešíme. prostě bylo to takhle daný, sice jenom ústně, ale prostě máš tu povinnost platit. Já bych tomu jenom chtěl dodat, protože jsme tu u soudu, že z právního hlediska ten dům poté, co zemřel váš muž, byl převeden částečně na vás a částečně na vaši dceru. Ne, jenom na mě. A z právního hlediska po smrti vaší dcery byl převeden částečně na mou mandantku. To je právní záležitost, paní odpůrkyně. To nezáleží na vaší dobré nebo špatné vůli. To je prostě fakt. Takže to, že moje mandantka užívá část toho domu a to, že moje mandantka se s vámi domluvila, že za vás osobně bude platit energie, tedy především vodné a stočné, to byla dohoda mezi vámi dvěma. Nic společného s ní váš vnuk nikdy neměl a tudíž ani mít v budoucnu nemůže. Dobře, já mu nějak domluvím, aby se trošku podílel na té vodě společně, ale jinak tam prostě tu živnost mu nezakážu. To je vaše stanovisko, paní odpůrkyně. Paní navrhovatelka si ale přeje, aby ukončil svoji podnikatelskou činnost u vás na dvorku, u vás v domě. A já se tudíž zeptám, existuje nějaká smlouva, která by byla notářsky ověřená, nějaká relevantní smlouva mezi vámi a mojí mandantkou? Ne, není. To je ústní dohoda. A v této chvíli si tuto ústní dohodu vy a moje mandantka vykládáte odlišně. To je možné. Čili já bohužel musím konstatovat, že to je vaše smůla, paní odpůrkyně. Protože v okamžiku, kdy moje mandantka prohlásí, že ve smlouvě nic takového nebylo a vy prohlásíte, že bylo, tak je to tvrzení proti tvrzení, ale nemá to žádnou právní validitu a tudíž nemůžete tuto smlouvu zde používat co by argument pro to, aby váš vnuk mrhal na vašem dvorku vodou, kterou platí moje mandantka. Já už nemám další otázky, děkuji. Děkuji. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, máte otázky na navrhovatelku? Ano, děkuji. Mohu vás poprosit?
Paní navrhovatelko, tady se již několikrát zmínil fakt, že jste s mojí mandantkou uzavřela před smrtí vaší matky ústní dohodu. Ta sice není nikde v žádné smlouvě, ale vy jste její platnost nespochybnila. Tedy mi řekněte, o co vám ve skutečnosti jde? Jde mi o to, co už jsem tady sdělila, a to je to, že já nespochybnuju dohodu toho, že bych neřekla to, že budu platit energie za svoji babičku. To tak bylo a já jsem s tím do toho šla. Ale jde mi o to, že v té dohodě nebylo řečeno nic o tom, že bych platila náklady za svého bratra, který si tam otevře živnost. Dobře, a kdyby váš bratr přispěl na vodu, platil jí, povolila byste mu i nadále tam provozovat jeho myčku To aut? už tady tolikrát bylo. Bavili jsme se o tom několikrát a to nikam nevede. Proto jsme došli sem, protože prostě nejsme schopní se domluvit. Já ho tam nechci, já už jsem No to je... já ho Tedy tam i nechci. za předpokladu, že on by ono. platil vodu, vy byste mu tam nepovolila jeho myčku aut. Ale on to Chápu to neudělá. správně? On to neudělá. Ale udělá. Paní navrhovatelko, já se ale neptám na to, jestli to Ne, udělá já chci, nebo ne. já chci, aby mě přerušil zajímá tu váš živnost. názor. Já chci, aby přerušil to živnost. Dobře. Paní navrhovatelko, znáte zdravotní stav mé mandantky, své babičky? Znám, proč se ptáte? No, protože jsi se byla ptát na doktora a víš vlastně, že už tady dlouho nebudu. A proto taky chcete malýho, teda brášku vyštípat, abyste si potom vzali celý barák pro sebe. Ty jsi tak sprostá, promiňte dál. Paní navrhovatelko, byla jste u lékaře své babičky? Ano, byla jsem u lékaře své babičky a přijde mi to úplně normální, protože babička se v poslední době necítila dobře, takže přijde mi to normální, že se jdu zeptat na stav své babičky. Ona A mi co to jste taky se kolikrát dozvěděla? neřekne. Námitka, tato otázka není předmětem sporu přeci. Nepřijímá se, soud zajímají všechny aspekty. Co jste se dozvěděla od lékaře, paní navrhovatelko? Já vím, že jste tam byla, vy jste nám to tady potvrdila. Mě zajímá, co jste se dozvěděla. Dozvěděla jsem se tam, že má babička rakovinu. A dozvěděla jste se i prognózu její nemoci? Ano, že má rok svého života, nebo že jí zbývá rok svého života. Tedy vy víte, že vaše babička umírá a přesto se s ní tady soudíte o pár tisícovek měsíčně. Řekněte mi, jaká je skutková podstata věci, o co ve skutečnosti opravdu prostě jde. Já tomu nerozumím. Jde mi tady o to, že nechci platit náklady za svého bratra. O nic jiného. A rozhodně nechápu, proč sem zatahujete zdravotní stav mojí babičky. Věřím, že tohle to nepřidává zdravotně ani jednomu z nás. Dobře, ale tak když vyštípete bráchu z baráku, tak potom zůstane tobě barák celý. Ale teď ať si tu živnost založí kdekoliv jinde. A bude platit pronájem. Co já s tím mám dělat? Tak ať ho platí. No, Každý tak já, podniká, já taky chodím do práce a platím. no, Zdravotní, sociální a já nevím, co všechno. Všichni platíme. A už jsme mu pomohli dost. A ty to víš. no. Uvidíme, jak Kam? se celá situace Kam? vyvine po vyslechnutí svědků. Děkuji, nemám zatím další otázky. Děkuji, můžete se posadit. V tuto chvíli jsem se ocitl na tenkém ledě, protože právní zástupce odpůrkyně načrtl zcela nové skutečnosti, o kterých jsem bohužel neměl tušení. A začínám uvažovat, jestli jsem na té správné straně. Soud pokračuje výslechem svědků. Předvolávám svědka Josefa Borského. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, u soudu jste povinen hovořit pouze pravdu a nezatajit žádnou skutečnost o situaci, o které se tady jedná. Rozuměl jste poučení? Ano, rozuměl. Děkuji. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem bratr navrhovatelky Jarmily Pukalové a vnuk babičky Věry Borské. Rozumím-li tomu dobře, tak vy jste ten, který si v domě těchto spolumajitelek otevřel živnost automyčku. Ano, to jsem já. To jste vy. Jaký na to všechno máte názor? No, upřímně je mi docela špatně z toho, že se to musí řešit tady před soudem, naše rodinný problémy. Měli jsme si na to sednout doma a ne to řešit prostě před nějakou justicí. A my jsme si na to asi nesedli. Jsme to řešili 100krát, tak tady ze sebe nedělej žádnýho svatouška. Jarka, já jsem ti dával několikrát nějaký návrhy a podtexty k tomu, aby jsme se dohodli.
ty je hluchá, slepá, vůbec jako si nereagovala na Ty to. jsi mi akorát řekl, ať držím hubu a nemotám se do toho, že máš dohodu s babičkou. Jasně, ale tak jako ty si řekla, že, ne, že jsem vyžírka, tak jako co jsem měl jinýho říct? Promiň, ale v tomhle případě seš jako. Co chceš slyšet? Seš na to prostě hluchá, vůbec se s tím nechtěla mít nic společného. Já prostě s tím nechci smetla mít si to nic ze stolu. společného. Zabal si to své podnikání a běž, jako. Já budu No, to spokojená. nezávisí Já na se tam tobě, budu dál to starat o nezávisí babičku, bohužel jak na to tobě, bylo. Jarka. Paní navrhovatelko, vstoupila jste do výslechu svědka. Pardon. Tak to se nikam nedostaneme. Pane svědku, soustřeďte se pouze na mé otázky. Ano. Soud zajímá, kdy to všechno začalo, kdy vás napadlo, že začnete v předmětném domě s podnikáním automyčky. Bylo to asi tak před rokem, ona mi to sama moje babička vlastně nabídla. Sama vám to babička nabídla? Ano, že si u ní vlastně na tom pozemku, co má u té nemovitosti, bych si mohl otevřít tu automyčku. Rozumím tomu dobře, přišla za váma a řekla vám, můj milý vnuku, můžeš si otevřít podnikání, otevři si automyčku, nebo to byl váš nápad? Byl to můj nápad, já jsem s ní o tom mluvil, dokonce jsem jí žádal o nějakou tu finanční pomoc na to a ona řekla... Vy jste dokonce žádal o finanční pomoc ze stran vaší babičky? Ano, na a ona rozjezd na to vašeho přistoupila, podnikání? ona říkala, že je zbytečný platit někomu jinému za pronájem, když má možnost mi prostě dát prostor k podnikání a zadarmo. Zadarmo, takže neexistuje žádná dohoda o paušálním třeba placení spotřeby energie? Ne, babička říkala, že to je v rodině, takže tam můžu podnikat, jak chci. Že ty jsi jak malý harant normálně. Babička říkala. Jak malý harant, tak je to snad větší Ježiš, tak jsi polovinu dospělej baráku člověk, má ne? ona, snad Jsi ne. dospělej člověk. No, ale já do toho taky můžu mluvit, ne? Samozřejmě, no, vždyť jo. určitě. No. Tady na tobě parazituje, je ti to úplně Ale jedno. neparazit. Já Na jsem nás parazit, obou. já No jsem jasně. parazit. Ty jsi z ní vymámila tu 1/3. Ty víš, že si to přála maminka a nebudem se o tom bavit. To je úplně něco jiného, co ty sem zatahuješ. Pane svědku, komunikujte pouze se soudem, ano? Omlouvám se. Je vám jasné, že žádné podnikání není zadarmo? Vím to. Vy můžete mít, dejme tomu, zadarmo nějaký prostor, ale k tomu se musí platit spotřebované energie. Kdo to platí? Platí to moje sestra. Existuje o tom mezi váma nějaká dohoda? Ne, babička říkala, že prostě se o to nemusím starat, nemusím nic platit. Že to je vlastně forma mýho odškodnění za to, že jsem vlastně nedostal žádný dědický podíl. Co to meleš, prosím tě? To není pravda a ty to moc dobře víš. Ty jsi byl v Anglii u té svý... Nechci být sprostá. U té svý Netají jsem tu bohatlý. Anglii, jo? A ona si se tady vůbec nezajímal. Co máma Jak umřela, nezajímal? tak jsme tě viděli naposledy. Odtáh si tam do té svý, nevím co. Ale A teď já ona jsem si se na vůbec pohřbu svý nezajímal. maminky zřekl svýho podílu z toho baráku ve Jsi prospěch trapnej. toho. K tomu Jsi se trapnej. dostaneme. Já se vrátím k tomu, že vlastně babička má pocit, že můžete podnikat zadarmo z toho důvodu, že jste jakoby nedostal žádný dědický podíl. Ano, já jsem se vlastně na pohřbu naší maminky, vlastně dcery mojí babičky, tak jsem se zřekl vlastně ve prospěch mojí sestry, protože v té době čekala miminko. Proč jste se toho zřekl? Já jsem v té době dlouhodobě žil v Anglii, měl jsem tam rodinu, ženu, firmu a dařilo se mi docela dobře. Děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce navrhovatelky, navrhl jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, na jakém principu funguje vaše podnikání? Máte něco jako automatickou myčku, nebo jak to probíhá, když přijede špinavý vůz? Funguje to tak, že vlastně já automatickou myčku nemám, na to nemám ještě stále. Do budoucna ji chci, ale momentálně na to nemám. Vlastně je to ruční mytí aut, některý zákazníci to vlastně vyžadujou častěji než tu automatickou myčku vlastně. Takže máme vlastně ruční mytí aut. Takže pane podnikateli, jinými slovy je to hadice a silný proud vody. Ne tak docela. Já jsem si přivezl spoustu zkušeností z Anglie, znám ten obor, mám nejmodernější technologii, speciální čistící prostředky na to a vím o tom ne úplně všecko, ale vím o tom docela dost. Jistě, ale já jsem se ptal na princip toho podnikání. Jaké další nástroje používáte? Říkal jste čistící prostředky, nemáte automatickou myčku, tak jakým způsobem ta auta myjete?
No, speciálníma přístrojema, které byly přímo navrženy na to. Já nechci tady soud zaběhávat přímo do nějakých detailů, to by bylo nadlouho, ale je to ohodnocený Evropskou unii, takže jako já si Když myslím... to tady nikoho nezajímá, používáš k tomu vodu, to je to, co nám tady celou dobu je jde. důležitá voda, to je jasný. Jako, jak to mám být? Pískem? Nebo čím? Takže voda a hadice. To je to, co používáte. Odkud, pane podnikateli, berete tu vodu? No, ze řádu ty nemovitosti. A kam ta voda potom odtéká? Do kanalizace. Takže vy použijete pitnou vodu, kterou si vezmete z vodovodního řadu domu, ve kterém bydlí moje mandantka a její spolumajitelka. Umíjete s tím nějaká vozidla a potom to necháte odtéct do kanalizace. Já bych nepoužíval jako pitnou vodu, ono jako tam je jenom pitná voda, takže užitková tam není. Každopádně jde o vodné a stočné, které platí spolumajitelé tohoto domu. No, podle mých informací se babička dohodla s mojí sestrou, že prostě bude platit energie, tak jako já v tom nevidím žádný jakoby problém. A babička mi potom podotkla, že prostě o to postaráno, tak jako nevím, jako co tady celou dobu řešíme. Řešíme, pane svědku, to, že odpůrkyně s navrhovatelkou se nikdy nedohodly na tom, že by moje mandantka měla platit vodu, kterou vy použijete na váš podnikatelský záměr. Já vám děkuji, nemám už dalších otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, máte na svědka nějaké otázky? Ano. Prosím. Pane svědku, vy jste tady zmínil, že jste dlouhodobě žil v Anglii. Dokonce jste si tam i založil rodinu. Kde je teď vaše rodina? Moje rodina se mi rozpadla. Přišel jsem vlastně o firmu, žena si našla vlastně někoho jiného, tak se mnou rozvedla. A čím jste se v Anglii živil? Co jste tam dělal? Měl jsem tam síť mycích linek, jako něco jako tady v Česku. A proč jste se tedy vracel? Jak tam dopadlo vaše podnikání? Tak jak jsem podotknul, manželství se mi rozpadlo, jelikož žena byla z bohaté anglické rodiny, tak bohužel měla na dražší právníky než já, tak vlastně jsem přišel o syna, vlastně o firmu celou, o barák a vlastně vracel jsem se zpátky vlastně k rodině, ke kořenu, vlastně zpátky do Česka, vlastně sám a bez peněz. Námitka, já netuším, jak tyto pohádky Boženy Němcové z minulosti svědka souvisí s naší kauzou, paní soudkyně. Přijímá se, paní právní zástupkyně, Já držte si se myslím, tématu že věci. to souvisí s touto kauzou velmi a poslouží to vlastně k dokreslení celého zákulisí této kauzy. Dobrá, tedy pokračujte, ale konkrétnější dotazy. Pane svědku, vy jste tady zmínil, že jste se chtěl se sestrou dohodnout. Co jste jí navrhl? Navrhl jsem jí podíl ve firmě, když do toho zafinancuje, takže bychom mohli podnikat spolu jako rodinný podnik, ale ona bohužel nechtěla. Takže nechtěla. Její reakce byla ne. No, její reakce spíš byla v takovém smyslu, co mi to cpeš, vypadni ty na plaveninu a takovýhle, jako byla docela sprostá na mě. A myslíte si tedy, že vaše sestra nemá zájem podnikat v tomto segmentu, myslím tím autoservisy, myčky aut a podobně? Já si myslím, že nemá, ale jako já si myslím, že ten barák s tím přilehlým pozemkem, co je vlastně k tomu baráku, tak má veliký možnosti. Vlastně dá se tam zařídit vlastně autoservis, vlastně v okolních vesnicích ani v té si nic takového prostě není. To by byl prostě biznis, ale bohužel navrhovatelka, moje sestra, s tím nechci nic mít společného. A podnikání v Anglii vám bohužel nevyšlo a jak je to tady? Jak se vám podniká? Jak se tady se mi docela daří, je tady se vlastně... ti nedařilo, když to platím. Nech mě prosím tě domluvit, děkuji, neskákej mi do řeči. No ale před chvílí jsi říkal, že se ti nedaří, proto mi nemůžeš přispívat, tak jenom tě na to upozorňuji. Já jsem neříkal, že se mi nedaří, já jsem říkal, že o ty náklady je postaráno. Určitě, jo, povídej. tak poslouchej ušima, děkuji. Jo, určitě, povídej. Tam je to vlastně udělané tím, že já vlastně provozuji nějakou speciální tu mycí technologii, co vlastně teď nově vyšla, takže zákazníci jsou s tím spokojení a můžu podotknout, že čím dál tím víc zákazníků vlastně přichází, takže já jsem docela spokojený s tím. A chtěl byste v tomto vlastně mít tu automyčku, to podnikání vaše i nadále, pokud by se třeba musel změnit sídlo vaší firmy ve vaší obci, chtěl byste i nadále tam pokračovat s tímto Určitě, podnikáním? široko daleko vlastně nic takového není, ale jako já bych to spíš chtěl mít jako v tom rodinném, jakoby v tom podniku, ale
Bohužel, kdy vidět, tak asi rodina to nechce. A vy, respektive věděla vaše sestra, že máte tento zájem, že chcete i nadále v tomto podnikání pokračovat? Samozřejmě. Chcete provozovat automočku ve vašem městě? Samozřejmě, já jsem jí totiž nedávno dal strukturu vlastně toho podnikání, týmí vize, kde bylo vlastně všechno nakreslené, všechno bylo vyčíslené, byl tam záznam těch technologií, byly tam všechny ty mycí prostředky, vlastně všechno odborného tam bylo, vlastně jak ten biznis chci dělat, ale řekla akorát, že mám táhnout, že jsem pijavice, která se přisává na lidi a vysává z nich prostě jenom energii, že se mám zbalit, odejít a nechat je na pokoji. Tedy mi tady můžete potvrdit i to, že vy jste o tom se sestrou mluvil dopodrobna o svých plánech. Ano, dal jsem mi celou tu vizi vlastně na papíře, celý si to pročetla a hodila mi to o hlavu. Co všechno tam ještě? To byl nákres na nějakém pivním tácku, to vůbec jako bylo to profesionálně zpracovaný, bylo to dokonce i odborníkama, normálně potvrzenýma, že to Vaše námitka funguje. se nepřijímá, protože jste ji neviděl. Neviděl jste ten doklad, o kterém je řeč. Obsahoval ten návrh ještě, nebo ten podklad ještě něco víc, než jste teď uvedl? Navrhoval tam vlastně ty podíly, co by se tam vlastně, jakoby, kolik by měla vlastně moje jakoby, partnerka vlastně v tom podnikání, moje sestra, kolik bych měl já, o co bychom se vlastně jakoby starali a jak bychom si to rozdělili, ale bohužel. Pane svědku, mě by ještě zajímalo, jak se vlastně jmenuje vaše automyčka, vaše firma? Nazval jsem ji Automax. Automax. A máte ten název někde zaregistrovaný? Myslím tím pro případ, že by to někdo chtěl zneužít, ukrást vám ho. Bohužel nemám, jako to je název, který prostě není tak takový neobvyklý, takže kdo by to kradl, takže jako co by z toho kdo měl. Já vám děkuji a mně to stačí. Děkuji. Děkuji, pane svědku, můžete se posadit. Děkuju. Soud předvolává dalšího svědka. Předvolávám Petra Pukalu. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, vaší povinností u soudu je mluvit pouze pravdu a nezatajovat žádné skutečnosti, které o případu víte a budete na ně tázán. Rozuměl jste poučení? Rozuměl jsem. Děkuji. Pane svědku, znáte se osobně s účastníky jednání? Samozřejmě, je to moje rodina. Jsem manželem navrhovatelky jarmulky. A jaký je váš názor na předmětný spor? Plně se stotožňuji se svojí ženou. Já si myslím, že není žádný důvod, abychom platili podnikání jejího bratra. Nemáš do toho jako vůbec co mluvit, jako. Bydlím v tom domě já, ty ne, takže... No ale přiženil se, to barák rodiny, ne tvůj. To máš sice pravdu, nicméně já jsem ten, co tam taky platí. Nikdo tě o to neprosil, ta dohoda nebyla s tebou. Prosím, ty už tady svědčil, tak nech mě teďka chvilku tady mluvit, jo? Ale Jasně, já prosím. jsem tě taky nepřijala přímo do... Taky se mi někdo neptal, jestli tě vemu do rodiny. To si Jestli děláš tak- srandu. No nedělám si srandu, no tak já vím, že ty jsi tam bydlela, ale taky říkáš pořád, že jako nemáš to všecko podložený, že všecko tohle, já taky nemám od něj podložený, Babi, že by teď jsem tam se chtěl k vám bydlet. nikdy nezachoval nějak špatně. Taky neříkám, ale teďko. Já jsem Vážení, já vás prostě- upozorňuji, že vaše rodinné spory a rodinné problémy nejsou předmětem dnešního Dobře, jednání. dobře. Držme se meritu věci. Pane svědku, evidentně se vás podnikání vašeho švagra týká jak osobně, tak finančně. Je to tak? Ano, samozřejmě. Vždyť jde o to, že z našeho rodinného rozpočtu mu platíme vlastně podnikání. Proč já bych měl platit za něho vodu? Když jste Za se svého mohli švagra. ke mně přidat, já jsem vám to navrhoval. Tady před chvílí padlo to, že existuje nějaká dohoda. Vy o té dohodě něco víte? Ne, Dohoda, která je uzavřena ústně mezi odpůrkyní a navrhovatelkou. Vy něco o té dohodě víte? Já jsem ničeho takového nebyl, takže nemůžu. Já si myslím, že ani nejsem kompetentní, abych k tomuhle mluvil. Ale vlastně Nic, o ničem energie, takovém nevím. spotřebovanou vodu, než se nastěhoval nebo než začal švagr podnikat v předmětném domě, jste bez výhrad platil. Je to tak? To ano, a dokonce bez problémů. A Tak jsme výhrady domluvili. jste začal mít až v době, kdy začalo podnikání v předmětném domě. Já předpokládám, že to je zcela logické, protože nějak funguje dohoda a to nebyl problém. Platili jsme veškerou energii za naše baby. Nicméně, jakmile
se tam nastěhoval, přikvartíroval švagr, tak... Vy jste řekl, že nic... Já jsem přímá rodina. Vy jste řekl, že nic, mluví soud. Vy jste řekl, že nic o žádné dohodě nevíte. Na základě čeho jste tedy platil vodu předtím, než začalo to fungování bez výhrad? My jsme to dělali pro naši babi rádi, aspoň jí zůstal celý důchod. Platili jsme za ní veškeré energie, nejen vodu. Jako nebyl problém, ale jakmile se tam nastěhoval... Co jsem toho já spotřebovala? Ale tam nejde ani tak jako o tu dohodu. My bychom to za ní platili tak jako tak, ježišmarja, tak jsme tam vždycky bydleli společně, máme babičku rádi a nebyl důvod, proč to za ní neplatit. Jako teď je tam nepořádek, prostě plný dvůr, začínají vrhnout stěny. Je to něco příšerného. Pane svědku, jaké řešení byste v celé situaci navrhl vy? No, tak to je jednoznačné. Jako pro mě neexistuje jiné východisko, než to, aby ukončil svoji myčku aut, švagr, a aby nejlépe přestal úplně podnikat. Nerozuměla jsem vám, aby ukončil provozování myčky. Přesně tak, přestal používat vodu, aby ukončil provozování myčky. To by se vám líbilo, že jo? Pak byste měli celý barák pro sebe. No, říkám, ideálně, kdyby odešel úplně z toho pozemku. To chcete ho vyhodit z baráku, ale to se vám nepodaří. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, navrhla jste předvolání svědka, začněte s výslechem. Děkuji. Pane svědku, jaké je vaše zaměstnání? Čím se živíte? Já nemám zaměstnání, já jsem podnikatel. A v jaké sféře podnikáte? Teď zrovna začínám novou živnost. To znamená... Jakou novou živnost? Můžete být konkrétnější? No, zatím zařizuju věci, administrativní záležitosti, jde o to, že je potřeba sehnat peníze, obíhám banky, získávám úvěry, jsem na začátku. A v rámci jakého podnikání? Já jakého nevím, proč se mě na oboru, to ptáte, sféře? já V čem si myslím, chcete že to sem podnikat? nepatří. Odpovězte na otázku. V jakém oboru? Zatím to jsou jenom takové myšlenky. Jenom takové myšlenky. Mhm. Pane svědku, já tady mám kopii vaší žádosti na živnostenský úřad. Vy jste si podal žádost o živnost, je to tak? No, jen tak si s tím pohrávám, jako... Jen tak si s tím pohráváte. No. Já jsem se v té kopii dočetla, že vy si chcete zřídit komplex s celým kompletním servisem pro auta, včetně automyčky, a to se sídlem, kde bydlí vaše manželka a má mandantka. Já doufám, z těch mých papírů, že? Co jsem dával. Já doufám, že na tom není nic jako protizákonného. No to já... to tam vadí? Já opravdu nevím, zdali je na tom něco protizákonného, protože vy jste celý projekt, který navrhl váš švagr, do posledního písmene okopíroval. Ale to skutečně není předmětem tohoto jednání. Pane svědku, vám jde opravdu jen o tu vodu? Já neudělal nic protizákonného. Já jsem neporušil žádný zákon. A bavil jste se... To bylo všechno, to byl můj nápad. Je pravda, že shodou okolností přišel s něčím podobným, relativně podobným. Tady úplně nakopírovaný. Ne. Vy jste se bavil o vašem návrhu, že chcete podnikat i s odpůrkyní? Protože ona je většinová majitelka pozemku i domu. A bez jejího souhlasu byste své podnikání tam nemohl provozovat. Jako nezlobte se, já jsem ji tím nechtěl zatěžovat. Takže zatím jsme to nechtěli řešit. Čekali jsme na to, respektive já jsem čekal na to, jestli vůbec získáme peníze, jestli od živnostenského úřadu budu mít nějaké povolení. Vy jste čekal na její smrt, protože víte, že je nemocná. Vy jste prostě toho jenom chtěli využít. Vy jste ukradli vašemu švagrovi projekt, který jste se svojí manželkou chtěli zrealizovat. A váš švagr je jediný problém, je to jediná konkurence. Je to tak? Jako pro boha, proč si tohle myslíte? Jako úplný nesmysl. Protože po smrti mé mandantky vaše manželka zdědí většinový podíl. Vy svého švagra vyplatíte a zrealizujete tam jeho projekt. Ne, máte k tomu všechny potřebné doklady. On vám dal na papíře celý jeho plán, včetně všech podrobností, technologie, dodavatele. Je to tak? To je vymyšlené, to je prostě... Vymyšlené. Jasně. Pane svědku, já jsem si dokonce i dočetla v té živnosti, že vy již máte pro vaši automyčku i název a vy jste ještě tak drzí, že jste vašemu švagrovi ukradli i jeho název. Vaše automyčka, celý ten komplex se bude jmenovat Automax a je to jenom z toho důvodu, že vy mu chcete přebrat jeho zákazníky, kteří jsou zvyklí tam již chodit. Já opakuji, já jsem vůbec žádný zákon neporušil. A už já k tomu nemám více co dodat. Já taky nemám. Děkuji. To je právě to. Pane právní zástupce navrhovatelky,
Máte nějaké otázky na svědka? Ano, děkuji a mám pocit, že pan svědek tady už zodpověděl většinu otázek, které souvisí s legalitou jeho činnosti, ale pro jistotu se zeptám, když jste podával žádost o živnost, podal jste ji v souladu se zákonem, pane svědku? Ano, splnil jsem veškeré právní náležitosti, které byly potřeba. Ale na můj úkor, na moje papíry, na moji věc, co já jsem dával sestře. Všechno je okopírovaný. Dojde i na vás řada v mé otázce, a to právě teď. Zasahuje nějak meritum vašeho podnikání do oblasti a do práv zde sedícího bratra vaší manželky, mé mandantky? 100% ne. Já si myslím, že já si můžu otevřít jakýkoliv biznis v České republice, můžu si vybrat jakékoliv podnikání a můžu podnikat kdekoliv chci, klidně i v našem domě, ať je to třeba automička nebo autoservis, a rozhodně tím nikomu nezasahu do práv. Natož tobě. Není tvůj, je to sestry a babičky. Rozhodně ti tak nezasahu do práv. nepřivlastňuj na majetek. Je to můj manžel. No, je napsaný ale na tebe ten dům a na babičku. A poslední otázka. Máte název Automax řádně zaregistrovaný? Ano, mám. Byl jsem první, kdo to zaregistroval, takže nebyl problém. Jste první, kdo to kopírovaný zaregistroval. o mně. Já vám děkuji za vaše odpovědi a nevidím důvod, proč bych měl dál vyslýchat svědka. Přijde mi, že je všechno v souladu se zákonem a zcela legálně. Děkuji. Děkuji, pane svědku. Váš výslech je u konce, můžete se posadit. Povstaňte, prosím. Soud vyhlašuje rozsudek jménem České republiky. Soud určuje, že odpůrkyně je povinná zdržet se specifikovaného jednání, tedy zdržet se užívání nemovitosti, při kterém umožní bratrovi navrhovatelky využívat dvůr jako prostor pro realizaci jeho podnikatelské činnosti a zároveň využívat energie a služby pro tuto činnost. Navrhovatelka má právo na náhradu nákladů jednání. Soud skončil. Můžete odejít. Tento příběh nemá konec v soudní síni. Babička Věra Borská vzala spravedlnost do svých rukou, jak to od ní očekával její zesnulý manžel. Věděla, že do konce života jí zůstává jen pár měsíců a tak se rozhodla, že sepíše před notářem poslední vůli. V ní odkázala celý svůj majetek vnukovi Josefu Borskému. Překazila tím plány své vnučky a jejího manžela. Josef Borský se po smrti své babičky stal majitelem 2/3 velkého dvougeneračního domu i s přilehlými pozemky. A to je dobrý základ pro jeho podnikatelské plány a pro nový start do života.